Padrifteži. Tak t***a! 3, 2, 1, break it down! Čus lidi, já vás zdravím u dalšího videjka. No a tentokrát jsem tady s Botmanem, s Davelem, s Fastrem a s Márou. Čau kluci. Hele, a dneska to bude hoši úplně jednoduchý. Stačí prostě dojet dolů. A pak zas nahoru. A pak zas dolů. No a pak ty, no ale ta rampa už no, jako je krátká to, docela. No, super. Ty vole, někdo hoši. Aha. Nepadej na kámo, s tímhle autem nemůžeš padnout na kufr, ty vole. Počkej, ale my jsme bouchli všichni, ne? Kdo nebouchl, ty? Ani bouty nebouchl. Ani bouty, ale bouty podvádza. Za... Dva. Ty vole, ale máme tady lepku, to je sice hezký, pak ale... Po pravý straně, bo to... Po pravý? Jo. Lepku. To je jako... kicar, a co tam je? Tak si jeď polní, jeď si polní. To je... kámo. To je taková... Já toho bote nenávidím, nechám, že mi jdou sladu, je to ok. Ochu. Jo, je to prostě jo. Po***nýho, pokcanýho. Kámo. Jo? Kámo, ty seš ale taková p***a, vole. Jsi fakt jeli, jo. No, ne ty vole. Ne, já nechci spadnout na záda. Ne. Hm, tak jsem p***, vole. Ale nespadl na záda, ber to pozitivně. Jo. To je pravda, na záda jsem nespadl, ale nevyšlo to. Ale tamhle už někdo letí, ne? Ten už mi zase bude škodit, ty vole. A kámo, tady se nedá škodit. No dá, musí se trefit, ale. Nazdar Fast. Já jsem viděl Fast, jak škodí hochu, ten škodí tak sobě, vole, v té stíhačce. To jsem vám nachytal sám, ty vole. Jo, ale rampa, to je prostě hoší face to rampa. To se takže bouchnu, já jsem jako ten poslední tady. Je doprava, Davele. Ty seš fakt mi mrzá. Já jsem viděl, jak Davel to jel. Ne, vy jste. Ti vole, ale dva na mě bouchnou, chápeš? Já nevím, kde se tam vzal pas. Kdyby to byl jeden... Přežil jsi to, nebo ne? Přežil vole, nech mě bejt. Ne! Kde je ten Botman s tím letadlem? Ochu, neptejte se, co se mi stalo. Teď to bude vystřílí, prosím tě, Hydro, vystříni to. Vůbec to tam nebude, dej tam záběr Davela. Zpomaleně dvakrát. Dej tam záběr Davela, vole. Co děláte, kluci? Ty staň skáka na mě! Bože, uklidněte se, já na vás skočím. Co děláte? Nazar, ser na to. Kámo, jeď, ale tam kůl. Ty jsi se vyfet... Kámo, já nemám kola, vole. To je k***a, vole. Co je? Co je, vole? Tuky zkoušel pod tankama. No, to je pravda, vole. To mi právě vyšlo až moc dobře, vole. Právě málo natankoval. Aha, humoristo, ty p***o. Ach jo. Ty to auto sice vypadalo jako hodně drsně, ale je úplně k***a. Je tě ale s tím, tak ty seš ne vole, ne ty ne, ne, nesekl se ten tank, sekl no. Ne, nespad, dobrý, ty seš fakt taková p***a, vole. Já jsem si jenomaj poprskal vole v obrazovku, jak jsem nasral. Ochu, tak to mi z tebe bylo zle, Faster. Je to, co děláš, Máro? Breakdance blbečku, nevidíš? A bacha kufr! Máro, jedu za tebou. Pasťo. To je blbý pro mě. Kámo, ale ty máš úplně divný textury, vole, na té sanice. No a já jsem nedělal. Ale koukej, jak to dávám, koukej, jak to dávám. Ochu, vidíš to s tím tankem? Kámo, s tankem je to úplně easy, what do you mean? Ten profík, ne, drž hubu. Vole, měl by si oslavovat moje zkušenosti, vole. Kam letíš? Máro? Ty v pohodě? Mako jsem to, bez problému, bude jsem pacienta, ne, musím rychle. Ty, no, já jsem pacient sám, vole. Kam mi ujíždíš? No, měl jsem taky lehké větry. Potmen, hele. Bys ti uměl, kdybych tě sundal, vole. Debile. Ne, Máro, ne. Tak ty to docela pálíš, ale s tou sanitkou. Ty vole, ty jezdíš na červenou, veď. Děkuju. Kámo. Ne, schazuj mě, nebuď a. Schoď ho, normálně ho schoď tím také. Já odjíždím, mám tě. Tak mi oběď? Čekám. Tak bude další tam. Jo, obědu, uhni. Co? Jeď. Kámo, jak jsi zatančil ale ten klub. A Máro, jak jsi sletěl až dolů, prosím tě, já bych rád tvoji taktiku. Děláš. Prober. Hele. On jede na kole, ten debil. Ty vole, nice. Dostává se tam mě trusky. To nerespawnuje, že jo, ty cooldowny jsou hrozný. Já jsem ho vyřešil. Ty vole, ale ty tady mnou. Tak ty vole, ten byl dobrý, hochu. 10 z 10. Když tak napište do komentářů, kolik z kolika to bylo, ale já si myslím, že to byl 10 z 10, krk. Teď jsem zjistil, co jsem měl na snídaní. Jo, cítil jsi to, jo? Jo, vajíčka se šunkou. Ty vole, tak dobrý. No. Vole, jo. Já jsem doufal, že tam někoho zabiju prostě a nevešel jsem se tam. To je špatný vtip, ty vole. Pásťo, nevešel jsem se tam, do té brány, vole, tou. Pohodě, já jsem Davila vyřešil, vůbec si nebylo potřeba, já jsem ho viděl někam do prdele.
Ty já jsem chtěl přeskočit, on to zvedne, ne, chtěl, já jsem tě chtěl trefit právě, vole. Jsem počítal s tím, že budeš skákat a netrefil jsem tě, k***a. Ne, vole, tej ten nejhorší ten respawn, 8-hodinovej. Dobrý, nebyl tak dlouhý. Nebyl tak dlouhý, to ti taky řekla? Kámo. Ochu, co je to za kolo, ty p***? To kolo nezahybá, bych chtěl říct. Tohle je nazdar bouty. Taky vybuchnout. I když houká, jo? Hele, vybuchujou i kola. Jo. Jo, jo. Jo? A bolí to hodně, když to vybouchne kolo? Ani ne. Docela ono. Pasu, tak tak ty seš k***ane, tě chtěl propíchnout ty vole tím špičákem a už jede, vole. Ty vole, ale si usek hlavu, ty debilku. Počkej, já si tamhle jdu někoho podat, sleduj. Ty vole, ten Davel mě oběl, vole. Idiot. Nevytočil? Idiot, ne, spadl. Nice, dobrý, tak jsem schodil Davel, abych chtěl říct. To je v prdeli, vole. No tak to je úplně, že je v hajzlu. Teď válím jak šlupák, vole. Yeah! Dával si zpět cestu, on jel nahoru, že jo? Kámo, mě to prostě nejede, vole! Ale nechci hrát tyhle ty mapy, dobrý. Proč se to nutíte furt? Já nevím, vole, kdo to furt vybírá, vole! Jo, to je moje. Počkej, já bych vám chtěl říct, že vozejk je pěkně na p***. No strašně vám to vysvětlím, až bude někdo vozejk. Jo, jo! Já taky ho, já nepustím nikam. Žiju, mě to kábra. Sanitka houká, sanitku nesmíte, sanitka houká. Ne, sanitka, to je právě povinnost chodit, vole. Co teď dělá ta sanitka, teda sanitka, ta stíhačka, vole. Sanitka houká, sanitka houká, sanitka houká. Já jsem slyšel, že nehouká. Kamu už nic. Mě zabil, viděli jste to? Jo, viděl, pomstí se, ty vole. Mě zabil, no! Trfilo tě to? Ne, vole, ale já jsem uhnul a spadnu dolů! Já jsem si říkal, že co se stalo. Hochu, tak to mám na tebe nerva, ale hroznýho, vole. Že jsem uhnul. Tak ale Davele! Pojdi ty p***a, ukazuju ti fakáče, musíš uhnout! Počkej, já si jdu pro pití, něco zpátky. Dobré, to. Říkal jsi, že jdeš pro pití! Včera jsem hrál Valorant a nevešel jsem se mezi Zeď a Sage Wallu, ne? A hrál jsem za Brimo, ne, takový tlustej. A ty psi, no, ještě ti čtyři týmejti, že... Brim tu fet. A já, jo. Klasika prostě, co by si chtěl, vole. Ty špeku, dobře jsi mu jel, dobře jsi mu jebnul. Tak já jedu dál, hoši. Ty je stíhačka doma je. Ty hoši, asi z... Jdeme hrát. Jo. Ej, kámo, viděl jsi stále, jak jsi se odrazil? Davele, debile, fakáč na tebe. Ne, já už se nebudu se vyhejbat, nebudu ma... Tak ty seš... Tak ty seš ještě větší! Kamo, do mě jazil, Batman! Ochu, já bych to ustál, ty debile, kdybyste mi nebouchli u hlavy. Tak vy jste debilové, vole. Já jsem chtěl ještě moc drazit. To byl teamwork. Ochu, vy kdybyste nevybouchli, on jak vybouch, mě zabil ten výbuch, že jo? Já jsem jinak padal na platformu, no tak ty seš ryby, hochu. Tak asi, ty tak Batman mi, vole, učesal. Ale jako hodně, vole. Ter na to. Ty a já jsem jo. No a já jsem ty no tak dobrý. Driftéři, k***a. Dva driftéři. Dva driftéři. Tak k***a. Ale jeho čeká teďka vole golfovej. Kámo, já už... Já už nevlázem. Ale jak jsi si jebnul, nechápu, jak jsi to prolít. Já ne. Něco mi ty zapípalo. No jenom, že mi se tady nedostane, ty leží sračky, no to víš, že jo. Já pošlu dál tu sanitku. Kámo, vy jste fakt ale opravdu jste já jsem ti chtěl otevřít prostor. Kámo, ty vole. Tak to bych chtěl vidět, musíte to někdo nakreslit a pasem to na mail, prosím. Já si tam jako profilovku. Proč jsi respawnoval, ty bys to dal, vole? Kdo já? No. Jseš feťák, když jsem umřel? Já jsem se respawnoval? Tak ten tvůj mozek dojel až na třetí platformu. Tvůj mozek dojel na třetí platformu. Prej, když bys to dal, ty proč jsi se respawnoval, vole? Já jsem to viděl, ten mozek. Já jsem byl mrtvej. A jednou zmizel. Já jsem byl prostě mrtvej. Já jsem taky viděl ten mozek, říkám si, kámo. Že tam ho bejt, vole, na třetí platformě určitě má radost. No, určitě má radost, a přitom byl mrtvej, viď. No hele, ten už je taky Drifter. Byl taky ale sanitko je to moc easy. Jsou po 20 minutách sanitky. Tak se něco jiného už ne? Už je to nebo... Davele, ale já chápu tvoje pocity. Já tady už, vole, 12 minut na jedno auto. Jsi 3 auta přede mnou, ty nemáš právo mluvit. Ale kámo, já jsem jedal rychle, víš, a teď jsem na tom autě stejně dlouho jak ty. Ne, my jsme teda, se skoro. Stejně, vole. Ty se zposral. Ochu, já stejně spadnu, a už mám nerva, vole. Když se mi tam nepletou ty, tak mi to rovnou dá z driftéži. A ty prostě to se mě troubneš, tak mi si radši užijem tu zábavu, ne? No kámo, už jsem mohl být dole třeba 4x, vole, kdyby p***a driftéži, že jo? Dobrý, už to zmizelo. Bouty, jdi do p***, už vole, vem si fastra, vole! Má kufr! Ty na něj jdu. To je drifter, k***a. No p***a, ve exove. Jdi do p***y.
Ochu, víš, jak jsem selekty, p***o? Poši, teď už je to fakt důležitý. Do... Teď vole. Ta planetka veze dítě, který má leukémii a fakt jako musí do té nemocnice. Dobrý, ty p***o. KONEČE! To už je citový vydírání, takže teď už nemůžete mě schodit. Dobrý, jdu po tobě, už máš smůlu. Debil, no. To byl Marvex. Marvex už po mě nejde. To ty jde s tou sanitkou, vole. Patřka committed suicide. Kdo asi jde se sanitkou do p***? Jak ho provokuje ta moucha, ne s***a. Čum na ten sanitkoš tady. Ty p***o. Ten vozík, Máro, pojď si zvíš. Ty seš p***o. Ale dal to, dal to. Dobrý, dobrý, já se jdu provozej. Tak ten má nervy už, ty vole, ti říkám. Ale kdybych tě ujebal tím, že mi upovadlo křídlo a jeblo tě, tak... Hej, Márovi, co je nejhorší, že jakmile dáš vozejk, tak jsme prostě skončili a Davel bude mít DNFko. Ale víš, co nejhorší, že prostě v tom golfovém vozíku tě nezabije, jakoby... Nezabiješ ten vozík, ty zabiješ mě prostě tím výbuchem, tím vozíkem. Jo, je to tak, no. Já bych normálně mohl jít dál. Normálně je mi vás líto, i když teda vůbec. Proč? Davele tam nemá proč ti nás být líto, my už jsme jakoby na konci, chápeš? Tak si no, debílku. Já chápu, že nám chceš ubližovat, ale my už máme jako, ne, chápeš? Ne, ty se pletuš, já chci ubližovat tobě. Já mě nechápu. No nevím, jak mi asi ublížíš, ty p***o. Je tak obdarovaný, že má penis ve velkostřímu mikrofonu, já bych ho třeba do huby nenacpal. Ty jsi fakt debil, vole. Já svůj mikrofon narovu do huby, ne, že bych to teda zkoušel. Co máš za mikrofon? Hochu, já jsem se zabil úplně nějak nelegálně. Celkem velkej, ale ty máš větší, no. Ty máš mám ten AT235 a mě byly držka jak svení, když ho narovu do huby. Počkej, ty to děláš jako běžně? Starý mikrofon. Ne, jsem to zkoušel. Namo! Teď jsem to zkoušel. Ne, vůbec. Máro, proč se děláš takový věci? Ale jo, jako vejde se mi. Ale hrozně prosím toho. Co jí děláš, Davele? Hele, Fastia. Fastia, já ti jdu pomoc. Kamo. Já nechci pomoct. Ten mikrofon jenom je slaný. Maro, a mám ještě ta, co všechno dalšího si jako ještě rovíš. Mě to nebaví. Viděl jsi, Bohče, co se stalo? Ne, jo. Mě to schodilo. Já tam tak jako přemýšlím, já jsem nikdy neskoušel nic narvat do huby, nikdy mě to jako nezajímalo. Kámo, proč bys si starval do huby, ty vole? Ten mikrofon na mě pustit prostě, hele. Maro, tak ne, já nebudu to komentovat. Tak já nevím, tak čumíš na mikrofon, říkáš je docela velký, kam vejde se mi to hluby. Je fakt jako Maro. Kámo, myslím, že tak přemýšlíš jenom tedy, ale jinak pořád. Mně se líbí, jak má prostě debatu, vole, o tom, jak si rve něco do huby a my tady schazujeme prostě mezi tím. Kámo, normálně bych to dal samostatně tu debatu a potom samostatně to, jak my ho schazujeme. Máro, jdem do cíle, dělejte, jdeme dát cíl, vole. Budem se jim vysmívat, že kde jsou. Right vole, jak se točí. Right when, like boom! A coaster, baby, right boom! Davele, já ti asi dám mojí kšiltovku zdarma. Ty p***, netrefil. To bys mohl, máš mikiny. Mám i mikiny DNF King, ano, je to tak. Mikinu, no, Davele, tak, hele, jo, tak. Jo, mikina se ti hodí, když začíná venku teplo, no, to je chytrý. Davele, ty potřebuješ, kámo, ty určitě potřebuješ tuhle tu čepici DNF King, ty vole, takže určitě běž dolů, vole, běž, kámo, běž dolů, tam máš, prosím tě, odkaz, klikni na můj shop, ty vole, a klikám. Kup si minimálně jednu takovouhle čepici DNF King, protože, víš, co máš, Davele? Ano? DNFko, ty. Já to jdu dokončit, máš taky DNFko, Fastio. No, a Fastio, co máš ty? No, taky DNFko, takže ty si kup tričko aspoň. Máš takhle levný ty trička, co si jo, tak to budu dvě. Tak si kup, hele, tak si kup tričko, nebo mikinu. Můžeme se pozastavit nad tím, co Fascia právě řekl. Prostě měl vozík v díře, no, to je normální. A já ho tam furt mám, vole. No, tak to se stane, vole. No hele, furt tam je, mezerník Včko, Fascio, jinak to nejde. Já mám kola ve vzduchu, chápeš? Aha, no tak to seš no, ne, v díře seš, no. No nic, dámy a pánové, DNF King merch, ten si zaslouží teďkon v tuhle chvíli Davel a Fascia. Já se s vámi ale samozřejmě loučím, lajkujte, sdílejte, odebírejte, kluky máte v titlu, důležité informace v popisku, stejně tak jako můj merch, no a mějte se krásně. Čus! Ahoj! Yeah. Ahoj.